Počátku, čau, čau. Pěkně, hrajte taky na pohodu. Vše pěkně projdu, než se posunu dál. Takhle to budeme tady dělat. Jo? Já jsem sám sobě byl chvilku nevěrnej. Vyčinil jsem si za to a už jsem zase zpátky. Víš, kde je čáry, fuk, a nevíš, kde je ta čut? Nevím, no. To asi prečet, že jo? Jaké vůbec byly ohlasy na retro stream? Za mě to byly moc pěkné vzpomínky a nádech nostalgie. Byly docela dobrý, otázka je, jestli byste chtěli nějaký další. Já jsem kdysi dělal, jakože jsem fakt hrál, já jsem dokonce začínal, Noire, na retro hrách. Ale on někdy, že hraješ jakoby v kuse a chceš nějakou dohrát, tak jsou za prvý dlouhý a za druhý jsou úmorný, protože jsou složitý. Ale vlastně tahle forma, spíš, že uděláš jeden den, kdy vlastně jakoby si tak jako prosvištíš pár zajímavých jako her, mi přijde reálnější i za mě, že to jako zkousnu. Takže teoreticky bychom si mohli klidně zopakovat. Tady je někde truhlička. A já nevím, jak na ní. Počkejte, a to vymyslíme. Master, if ever your pack grows cumbersome, know that I would be glad to purchase any of your unwanted items. Zkoušel jsi toho nového Prince of Persia? Ne, neskoušel. A potom, co mě teď bavil? Tyvo, to má... Wow, co to je za věc? To je cool. Vidíte to? Ale potom, co mě bavilo, vlastně jakoby ta jednička i ta dvojka, jak jsem si říkal, že bych to mohl zkusit, no. Jo, tamhle je. A víme, odkud se tam jde, tamhle o tam tak podle mě. Legendární seriál zase z cíku. Aha! Mi to nějak nezal ten link, Šarvehu. Myslíš, že bys to mohl hodit na Discord potom? Já myslím, že se tam půjde támhle tu mačete. Nějak možná. Uvidíme. This ox cart was beset by assailants it could not shake, and this is the result. The work of goblins, mayhap. We ought to proceed with caution. Ta levitace se pak bude hodit na tyhle ty. Tady ještě taky nějaký vykřičník, to většinou tady je. Když jsou tady tokeny mimochodem. Oni pak řeknou, že vidí něco shiny. A možná to bude jenom... OK. Děkuju. Když mě hra hodně chytne, procházím každý kout. No, musí to být jako... Ano. Musí to být jako fakt, že tě to vždycky odmění, no. A tamhle dokonce i socha, vidíte jí. Takže tam určitě jde nějak dojít. Mayhap you'll think this a trifle, but the Mystic Spearhand vocation is by no means. Would seem Vital has a prominent statue of its own. Let us approach, that we might examine it further. Určitě tam chceme jít. Hele, já jsem se našel. No přesně proto to chci hrát takovýmhle tempem, čete jo. Tamhle něco oblikává, to je pruser. Dark Beast Den? Cavern, of all things, it seems undisturbed. Mayhap will be the first one to explore it. It's an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. To kurva je?
To je mega dikobraz, ty vole. Oni jsou dva? Oh shit. A mě... OK, OK, OK. Help. Tak takovýhle potvůrky jsem ještě neviděl. Takovýhle potvůrky jsem ještě neviděl. Tady je taky možnost upravit si chování svého hlavního pauna jako v předchozím díle a u speciálního stolu, který to po usednutí umožnil. Nevím, jestli u stolu, ale vím, že můžeš, no. To doporučuji, jako 12letý kluk jsem dohrál jedničku a nikdy už nehrál další a teď jsem hrál tohle. A je to prostě těžké challenge, ale zároveň moderní zpracování a nové design postupy a má to fakt super soubojový systém variabilní podle amuletu, které máš. Tak jo. Tak jo, já jsem to viděl, myslím, u Maziho a vlastně to tolik... Hele. Nenadchlo. A pak právě se co říkali, mi to vlastně bavilo. To tady možná ještě tak můžeme zkusit zahrát, přijete. Just Voty, čau, děkuji, že píšeš poprvé tady. Ahoj, díky za videa na YouTube, co děláš. Dnes jsem pořídil po týdnu sledování Dogmu na PS5 z důvodu, že u takového velkého RPG sedím u stolu. Naprosto ti rozumím. Tak snad to bude stát s těmi FPS. Super, že aspoň víš, že do čeho jdeš, víš, Just Voty. Oriho jsem neskoušel, hrozně moc se mi líbí, jak vypadá. Chtěl bych to někdy vyzkoušet, ale vím, že je těžký, takže zatím spíš se na něj tak jako sbírám odvahu přímě, Libore. Ale jo, to je jedna z her, kterou mám jako vyhlídnutou. Děkuju moc, Just Voty. Doufám. Master, you appear to be carrying rather a lot. Jsem asi něco hustýho našel, čete. Uho. A hammer. Ty pičo. Crackling with the fury of a thunderstroke. Each mighty swing is a bolt from the heavens. Its lightning enchantment never dulls. Tak já jsem chtěl jít do Sorcerera, ale já mám pocit, že si asi vyzkoušíme toto, čete. To zní dobře, ne? Tohle je hammer, pičo. Ano, tohle je hammer, pičo. No, tak přesně takhle chci tu hru hrát, jo. Milovaní moji, ale musíme se někde vysypat, koukám, tyhle, že jsou všichni úplně přetížení. No, jsme úplně hrozně přetížení, no. To nevadí, to nějak fixnem. Tak pěkný, hammer, pičo, a máme další token. To je skoro Warhammer. Nevry, ahojky, doufám, že se máš dobře. No jo, tak to budeme muset tady ještě vyšéfit nějak. Fear not, master. Naught shall befall you while I am here. Mě by to komprozil asi jako tobě, ale fakt umírám za tím stolem u tak dlouhých her. Tak doufám nějaké brzké fixy a to jde trošku lépe. Myslím, že to nebude problém od nich trošku optimalizovat všude. Já si myslím, že to bude v pohodě. A já ti rozumím, já z toho důvodu mám polohovací stůl kvůli streamu, protože já bych jinak zhebnul, takže přesně vím, o čem mluvíš. A dost často si měním polohu toho stolu, abych to nějak zvládnul, no. Tak, hledáme pořád, ale cestu tady nahoru. Protože prozkoumáváme. Tady vypadá, že by to šlo. Možná. Už by mi trochu štěstí.
Ale myslím, že tady byly harpy, takže na ně musíme dát trošku bacha. No, tak nešlo. Jak já se tam dostanu, tyjova? Přitom tady ještě i domeček, vidíte? Někde nahoře tam bude. Možná půjde z druhé strany úplně. Jo, tady ty jsou pěkný sviňáci. Nerine, čau čau. To je chytré velice. No já bych se zničil záda. Už takhle jako streamer, teď nově fulltime novej mám upřímně jako životosprávu a celkově jako totální ošoust. Tak aspoň toho stát jsem tam mal. Už tak mě dneska, když tak mě dneska máte povolení pičovat, čete. Kdybych náhodou dlouho zase seděl. No, asi jdem pomoct. Kurvy, úplně bombastický. Tak nejíst vašák se třema rohlíkama. Tak ono jde vždycky o to, no ale to jakoby, to často říkáme s mojí ženou, ono vždycky jde o to, jakoby nic není dobrý nebo špatný, začne být dobrý nebo špatný, nebo takhle, jako jakmile to začneš, jako to, jakmile to stáhneš k něčemu, že jo. A buď to se můžeš dívat nad sebe, kdo to dělá líp, anebo se můžeš dělat pod sebe, a říkat si, že to je jako ještě v pohodě. Oboje dvoje je správně za mě občas udělat, jo. Myslím si, že tě zabije, když se furt budeš dívat jenom na ty, co jsou lepší než ty, protože za chvilku chcípneš a schoříš. Myslím si, že se úplně rozkydneš a stane se s tebe namyšlený kretén, když se budeš dívat jenom jako pod sebe. Ale jo, že, takže proto to říkám, že ty tři rohlíky a Vlašák, že to byl for, ale to by mě asi uklidnilo, ale jenom na chviličku, no. Jo, Konte, mrkni se prosím tě na připnutou zprávu, že já jsem čekal, že se bude hodně lidí ptát, já jsem to tady vlastně uváděl dneska, já jsem zjistil, že jsem pod nějakým tlakem, jakoby streamování, udělal jsem vlastně takovou jako začátečnickou streamerskou chybu a rolnul jsem to jenom o jeden save zpátky, to znamená inovský save a já nechci to takhle rašovat. Na mě je to moc rychlý tempo, já to chci objevovat, já si chci užívat tu hru, já ji chci hrát dlouho a chci skončit tu linku, hlavní dějovou, až budu mít pocit, že jsem vlastně už tím jakoby saturován tou hrou. Ne nutně, že musím mít všechno objevený, ale saturován, protože já když ji skončím, ten hlavní děj, to už se k té hře nikdy nevrátím. A já hrou pomalu, takže jsem to ke konci vlastně zbytečně rašoval. Takže jsem vlastně jakoby od toho draka odešel s tím, že potom se ho klidně dáme zase za toho Spearheada. To není problém, dostanu od něj na kokos, ale jinak. Teď třeba přemýšlím, jak se dostat sem nahoru. Jo. Tady taky asi ne. To je záhada. Tady? Tady taky ne. Hele, to tady je, OK. Kajím obědová meníčka a dvakrát do týdne udělám nějakou mega prasárnu. Typu ten Vlašák nebo nudle, OK. No já právě tady jim dost často prasárny, že jo, protože... Jo, musíme se jít vysypat, pak čete. Protože ty věci, co si tady objednávám, nejsou úplně... Co si budem... Jsou úplně super.
Máte nějaký nápad, jak se dostat tam nahoru? Tam je dokonce i baráček. Mrzí, že tam. Do watch where you're going. You'll hurt yourself one of these days. Oh, don't mind me. These things happen. To vidím úplně stejně. I ta absence questů se mi šíleně líbí. Dnes jsem před prací objevil Sfingu a naprosto famozně, jak se s tím devs vyhráli. No, na to se taky pak těším. Jsem fitness geek teďkon a jsem měl prasvánu po měsíci. Jo, tak to je super. Tak to, pardon, že tě vůbec poučuju, to bys měl spíš poučovat ty mě. Na velké mapě. Jako... Hele, by se tam šlo až odsaď. A to je blbost, podle mě. Tady už jsou zase, tady je asi něco jiného. Nevím, tohle možná necháme. Můžu to podat, musím si zpět. No teď ještě to zkusím. Jako to přemýšlet, že to nejde přelítnout z druhé strany, víš. Teď jdu zpět, že jo. Jo. A to je hustý, viděli jste tam ty potvory, ty dykobrazy, ty jsem viděl poprvé, ty byly úplně nový. Ty začal ta cvičit, bylo mi to doporučeno na terapii v rámci duševní hygieny, takže jsem začal řešit jídlo. Zase. Tak doufám, že to dlouho vydrží. Aspoň chvilku. Ono, když to nevydrží věčně, tak i to je dobrý, že jo. Tam to vypadalo, že by to mohlo jít. Tak schválně, můžete mi do toho klidně kecat, jo, to mi zase jako úplně nevadí. To vadí většinou u příběhovek. Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. Let us endeavor to keep up. Možná to půjde jenom jako sorcerer, že by si vylevitoval nahoru, nevím. Tam je dokonce harpie, takže prostě tam se musí jít nějak dostat. Musím se podívat z dálky. Musím na to podívat trošičku s odstupem, čete. Aha, já si možná vím, jak se tam dá dostat. Tamhle přes ten, až úplně do zádu. Přidávám teďkon, jakoby, budu rád, jako, klidně, když řeknete, že jo, ale přidávám teďkon, že se to drbe? Jakože vy, co právě fakt řešíte těch 60 fps, jakože je fakt vidíte. Já třeba tolik ne, tak jako... No, tam právě přesně, ne, tam přesně míříme. A tamhle brouček, ty vole. Tam je věcí. Hele, já to možná našel, čete. To přijde v pohodě, ale kdo má rozmazané oko, tak to vidí v jiném světě. Proto jsem se... Já myslím, že jsme to našli. Tohle... Ježiš, tady je, ještě tady. To je blbý. Ale... Au. Au, ty vole, oni mi dali. Ládíku, přišel si na můj aid, ale maličko pozdě. Škoda, no. Zase si dát elixír, to byla moje chyba. Jo, to město taky cítím, no. Nerien, to tam taky jako pocituju. Že se jako i blbě pomalu otáčí ta kamera, tak jako drbaně. Strike!
problém, že je tady vás hodně, no. To je tenhle ten hustej, ty vole. To nebude jednoduchý. Au, au, au. Nabijím. Tohle to kto vládá, kurva. Ten ládík na mě docela sere jako support, teda musím říct, jo. Mi třeba dal... To je jedno. Už dobrý, už dobrý. A teď to půjde. Au. Teď se to trvalo třeba chvilku. Vole, kolik jich tu je? Aha, teď jsem tě neviděl vůbec. Ty harpy mě seru zatím z všech těch mobek pak asi nejvíc šete. Ti nestane to, co mě předevčírem. Ty poklidně bojoval s tím silnějším ogrem, po chvilce se sestrojil golem a přiletl griff, byl hrozný bordel. Jakože se takhle zabíjel tři mobky najednou, jo? Je to masakr. Jo, ale to je jako dobrý, že to je v tomhle to nebezpečný. Nikdy nevíš, jak ti to vyjde, že jo? Si musíme vyspat a já asi budu muset jít tady odsaď. Tamhle oheň, tak se vyspíme. A ráno. To tady doprozkoumáme a pak asi budu si muset.
I'll gather these now. Dokonce nemám olej. It would be a shame to forget their location when we need them most. To je to docela nebezpečné takhle. Že po ní by měli mít schopnosti tam dostat vyhozením díky štítu. Vím, jo. A warrioři, ale ten to nějak nedělá, nevím proč. To jsem si vždycky bral warriora. Kde teda warriora? No prostě fighter nebo warrior, si to furt pletu, ale prostě toho s tím štítem, no. Tak, odpočineme, dáme si super masíčko. Up 10 milování moji posunové dneska zase gamebook, jo? Jako z konců taky zabírá docela dost jako místa. Visions of roast meat will dance in my head tonight. For all I've stuffed myself. Jo, mamičko, hejky. Dneska koupila Terka chleba s oříškama vevnitř. Já úplně miluju. Jsem blíží konec? Ne. Nakonec ne. Nakonec jsme pěkně zpomalili. A do pohody. Jasně, tudy se tady dostanu nahoru. Ty svině. Nemám tě rád. Moje kamera teda taky ne, ale to už je vedlejší. Harpie jsou potíž, ale dají se využít na dostání se na vyšší pozice, když se jich chytneš. Vím to. Tohle vím. To parká použil. Oni jsou nejvíc otravný upřímně. Když tam je ještě jako jiná mobka, no. Hele, tohle je to, kudma jsme chtěli jít, čete. Did anyone else see that? Ort catches the light. We ought to take a closer look. Hele. Ah, now here's a surprise. Už dneska druhej. I'll have to remember to tell my own master about this. Ty jsi fakt pacáka, jo, to tady normálně děláš. Když dobojuješ a ten fight se ti podaří, tak si můžeš dát pacáka s těma svýma postavama. Už je docela cool, ne? Mayhap you'll think this a trifle, but the Mystic Spearhand vocation is by no means simple, and yet you make it look easy, Master. How do you do it? Když tak můžeme měnit polná, ale a ten máme tu truhlu. A další, wow. Is that the entrance to a cavern? It might be worth exploring. Tak se mi to líbí. 90 zlatáčků, tak to není úplně moc, ale dobře. Je tohle. Škoda, že nikdy nevím, co z toho nakopu, čete.
Chci by si mohl zájemně zatleskat karpátní team building, jo. Kdyby jsme byli v Americe, tak bychom to měli udělat, no. Je to cool nápad, taky přijde super. Já jsem se řekl, že se oživnul. I know precisely when a curative is needed, master. You'll ne- Jsem jedna truhla. Jako tady? Na druhé straně až ne? The way forward is unclear. How are we to proceed? One of my abilities could bridge this gap. Might I be of assistance? Tamhle už to vidím, vole. No nemám šanci, to musí být vodinať. Tamhle ty ne, no jasně. Zase jdu, mě ta hra nebaví, mějte se. Čau, čau. Nikdy se nezavděčíte, čte. Nikdy. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Tak ty to zkusím mít takhle. Přes propast, jo jo, vím no. A tady ještě jedna. Já už napak až moc hra, moc ba, že bych si zahrál to, co není na mě moc, ne, je vysoká, no. Myslím si, že reálně má tu cenu jako 5 kilomín. Zatím za mě teda. Co jsem broučka? Tady někde brouček? No tady někde viděl, viď? A treasure chest. I can hardly wait to open it. Jsi viděl někde broučka? Let us hope your curiosity will be rewarded. Hele, super, mám ten skvělý elixír. Ty jsou hrozně silný. Master, 'twould be prudent to rid yourself of any excess items. Perhaps it's time we se brá. Jo, myslíš tenhle ten, jo. No na to. No to. Oh. Boží. Děkuju. Tak, to bychom měli. Můžeme zpátky dolů. Ale pěkný, jako vy, 3-4 poklady tady nahoře a 2 tokeny jsme našli. To není málo. Chtělo by to město na vysypání se, já tam budu muset asi se teleportit. Takže úplně se mi nechce. Protože já jsem spíš asi možná hodím beacon. Nebo sem pak dojdu. Asi jo, tohle to prozkoumaný je. A pak to z back battle, asi jo, hele. Já jsem to sem nehodil? Možná ne, čete. Budeme se dojít, to bude trošku průser. Je to tak? Okay. Ta skala nešlo vylézt, tak si hledal cestu nahoru. Vím, no. Don't look down now. Take care not to fall. Careful now. Bomba.
Ty vole, já jsem rozhodl, že budu prohledávat tuhle mapu a po půl hodině jsem byl tak odměněn, že velká paráda. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Tamhle, jo. No, to já ale nejumpnu, ale tak jako zkusit to můžem, nejhorším se zabiju, to bude prdel. Jsme tam půjde vlézt, zkusíme si tam... Zkusíme si, věřím na to, že to tam skočím, jo, plány. You watch where you're going. You'll hurt yourself. Já bych měl fakt mohl hodit, to je pravda. Oh, don't mind me. These things happen. Prostě idea byla před váma zamachrovat. Jo, to půjde. I do not aspire any suitable footholds. One of my abilities is bridge this gap. Dobrý. Woohoo! Dobrý, ne? Paráda, mám radost. Ježiš. Tak. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? No, tady ještě nějaký. OK. Vidíš mě tam? Use me as your foothold to soar to greater heights. Dneska je den. Už jsem viděl, jak jsi to přelítl. Já taky, já jsem se taky bál, Libore. Říkal, do prdele. Bude zase klip, zase se mi budou smát. Z toho váhu, co taháš, skočíš teda dolů. Jo no. Ale musíme tam dojít. Neuděláme nic, čete. Musíme do back batálu dojít. Udělám tam portál. Vysypem se. A půjdem dál na průzkumy. Jo, ale než tam udělám portál. Tak zároveň tady, až dorazím k té cestě, té velký, tak tam chci udělat taky. Ještě jeden portál. Teď se mi tady potom lépe... To, lépe přesouvá. A common reward, frustratingly so. We cannot expect gleaming treasures round every corner. A asi mě docela dost láká zkusit si toho Warriora. Protože jestli budeme mít tuhle tu palici, mě strašně zajímá, co to umí. A pak Sorcerer, protože na ně máme hrozně dobrý vybavení. Žádné bedínky, za minutu další bedínka. No jako jestli se objeví bedínka, tak jsme v hajzlu, že jo, samozřejmě. Sami jste říkali narašovat. Prostě nebudu rašovat, víte jak. Everyone has their own reasons for doing battle, but knowing that doesn't make it any easier to join the fray. No. I grant you roaring flame. A je to. Dragon Age jsem nehrál, ani žádný, a Buko, bude to hra, kterou tady chci hrát velice brzy, protože je to vedle Mass Effectu, vzhledem tomu, že tohle je kanál, který se zaměřuje na RPGčka, že jo, a já nehrál ani Mass Effect, ani Dragon Age, tak to bude věc, na kterou se tady zaměříme brzy.
A vítám tady mravence i Pityho, čau čau. Doufám, že se máte dobře, kuci. Bezubelik se, čau čau čau. Vítám tě tady, po dlouhé době. Doufám, že se máš skvěle, čau čau. Takže já bohužel to porovnání nemůžu udělat a trošku se za něj stydím. Srmičko doma, ale dobrý, snad se daří tobě. Já mám zase krkno, chycenej od děsek. Ale dobrý. Tak jo. A tady košík bráníme, teda ten. Co si to tady bráníme? To by nás mohli dovést, ne? Do back batálu. Jo, ale ještě tady. Tam dělají bordel nějaké příšerky. To pomalé, ne, ty tady můžeš usnout. Myslím. Jenom čekám, jestli to rozjede. I'll harvest what I can, should it please you. Jo, aha. Jde nás ještě. Teď už to půjde? Ale tady se prostě... Člověk ani nedokáže svést. Dobře, to vypadá, že konečně. Košel si toho s oboručákem. Teďkon jsem si dostal Andariste. Teď jsem dostal úplně boží hammer. Takový bleskovej. A chtěl bych to vyzkoušet, takže možná si toho Warriora zkusíme. A zároveň Sorcerer bych chtěl ještě zkusit. Akorát tady to nejede. Mám pocit, že to je veřejná doprava v Portugalsku, ty vole. Dobře. Ať se tím do toho nebudem. A jdem. Tak. Určitě zase mě doskočil z kole ještě, přesně tak. Hlavně good place to put tohle. The port crystal is set. Super. But we'll have need of a fairy stone should we seek to make use of it. Děkuju za flow na YouTube. Je to zaustej.
Škoda, že se nezvedají. Mě zajímá jako proč to tak je, ale... Tam ještě jedno kafíčko asi čete. Tak vidím. Tady nějaký vykřičník, co to je? Materials such as this can be combined to craft things. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Řekla. You would gather materials here, master. Can we really afford to carry more? Smite our enemies. Oh. A co ještě chci udělat, to, až se zase vrátíme, nebo jestli se vrátíme k tomu Spearhandovi, čete, tak ještě já vlastně jako jeden slot vlastně vůbec nepoužívám. Jo, tady je to problém, tady jsou ty dva hajzlové. Já neumím přejít. To bude muset nějak vymyslet, no, jak to uděláme. Tak bych chtěl ještě jeden skill si tam nandat. Třeba ty šipky. To by mělo fungovat tak, že to jako dává rány během toho, co já pobíhám. Tohle je prostě problém, uvidíme. No. Jo. Au. Jo, dává pozor. To je moje chyba. To mě asi spíš zabijte. Na grafice jedeš, dole pode mnou je napsáno, jaký mám gear, Gargantu asi. Takhle to dáme, ale lépe. Znovu lépe, musím být připravenější maličko. No by si čau. Díky za info, a co ta optimizace, je to OK a hrozný? Za mě je to v poho. A když tak se můžeš mrknout na korporaci, mám na YouTube, mám první dojmy. Já vlastně říkám všechno kolem té hry, co mi přijde dobrý, co mi přijde blbý. You would gather materials here, master. Can we really afford to carry more? It's a hot rocket. Our foe is susceptible to lightning attacks. Let my magic run to an elemental move. Au. Jsem ve stih, jsem si chtěl dát ochranou kouli. Nevadí. To bude. Musíme fokusovat ale jenom jednoho, no.
Co děláte vy zbytek? Jenom jakoby, jenom brief, prosím, jo, snažíte se ho sundat, to je dobrý. Aha. A ládík ten chodí pod nohy, koukám, OK. Tak, pojďme. To vypadá dobře. Ježišmarja. Ty si umíš vybrat taky skvělou chvíli, Griffine. Miláčku, nemůže to chvilku počkat? Chviličku. To se nemůže, no. On spadne, ale ne. Dobrý. Co tady kurva děje? Dobře, nejdřív jdem ještě sundat toho Griffa. Kde je? Tamhle. To si rozmyslel. Dobrý. Super, spadni, perfektní. Já jsem posral. Dobré. Takej do kulí, kouličky jsou... Jasná záležitost, jo? To vždycky funguje. To říkám, myslím, dcerkám vždycky. Hele, a ten Griff tady... Ten tady... Jo, tamhle. No pojď. Už jsme na tebe ready. Tak, no to asi kašle, no dobře. Asi už nechce, no. Se dívá na sochu, jo, on to je, on totiž kulturně založený, evidentně, čete. Já myslím, že třeba Izabelka, kdyby do něj jednou střelila, tak by se jeho nálada kulturní změnila, ale Izabelce se evidentně nechce. Tam nějak blbě staklej, no, podle mě. Já to nedám. Tam něco zajímavě sleduje. Asi jo, no, tu sochu. Je to asi nějaký bugísek. Ale vlastně jako díky bohu za ten bugísek, protože jinak by nás asi sundali. Hmm.
Co je tady dál, když půjdeme? Red Wolves, we're being hunted. Dobrý. You are mighty indeed, Arisen. A jsou ještě nějaký zabijáci. Budeme řešit potom. Tady se dá víc sem, že jo? Ok, půjdeme nejdřív do toho baktálu a potom zase zpátky. Musím se vysypat, nemám tam stony, takže tak. Budu to teď neomlouvat. Musím se do prdele. Ale když mě do něj někdo kopne, tak to pak dám na Discord. Po dnešním streamu teoreticky můžu. Chybí ti, že nemůžeš přepnout na někoho jiného z družin a dát mu přímý příkaz? To úplně nepotřebuju. Co mi malinko chybí, Buko, je... to bylo taky u jedničky. Takhle jak to je, to bylo pro něj u jedničky. Co mi ale třeba chybí, je vícero příkazů pro ty pony. Ocenil bych například vlastně jakoby útočte jenom na tuhle jednotku, jo, nebo braňte mě, nebo odveďte pozornost, vlastně jako... Já tady mám go, help, wait a to me. No, to jakoby nemá... A to nesplňuje všechno to, co potřebuješ prostě, no. No tady to vybuchuje, to bude trošku problém. Jo, já jsem doufal, že to stihnu utíct, ale... Dobře. Nejdu úplně naslepo. Nemám olej do lucerny, nemám jak tam se dostat a přijde mi to vlastně docela takový stay survival teď. Ježiš, tady ještě nějak. Já vůbec nevím. A vidím jenom ty oči v té tmě, to je docela cool. Špatně, ještě k tomu jdu špatně, vidíš to. Uvidíme, jestli to jde přejít, nebo ne. Tu chybí něco jako kondiční nastavení pónu, kolikrát útočí po úplných hovnech. Přijde mi, že když jsem někde nějakého grifa nebo něco, tak tam útočí po každém klerikovi. Mně spíš přijde, že vlastně jako nezjišťuju, že třeba něco nefunguje, jo? Že vlastně tajně jsem doufal, že se třeba budu učit. A poprvé jsem vždycky držel hubu, jako poprvé pon, útočí, fajn, tady to fakt nejde asi dál, no. Takže dobrý, beru, ale naučíme se to, zabijem to, nebo já to zabiju a oni se ode mě budou učit. Což možná tak pořád ještě je, ale vůbec nemám pocit, že by to tak jako zatím bylo, nebo že by to nějak jako fungovalo. Protože pak třeba zabili jsme už golema, tady klidně tady s těma, a pak jdete zase znova na golema, už po druhý, po třetí. A oni furt útočí do toho kamene, což je ta největší pičovina, že jo.